Je tady pan Odvárka? Je, tak je to dobrý. Takže dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj milý kolega a přítel, Boris Hübner. Děkuji, Borisi. To je krásný. No, to seš možná poprvé v dějinách tohohle pořadu, co jsi přišel jako americký host. Ty takhle choděj, že mají často rovnou připravený výstup. Máš připravený ještě něco? Budu, až budou mluvit další hosté, tak to budu komentovat. Jo, takhle. Tak to se začínám těšit. To je výraz nelibosti. Aha. No. A tohle je libosti. Jo. No, tak to bude pěkný s sebou. Už se těšíš, vy? Jo. Borisi, jak se máš? Mám se skvěle. Celý vlastně promiň. Vánoce a celý... Pardon? Co není klaun jako klaun. A ne, já jenom ten nápis jsem chtěl vidět. Dobrý. To máš je jenom skvěle. Takový jako... Slovo do pranice. Ano. Já obhajuju tohle, tento druh zápisu. Ano. Psaní slova clown. Jo. Protože si myslím, že se tak vracíme do světa. A takhle se psalo slovo clown za první republiky, takhle ho psal Voskovec s Werichem. Dokonce, když to nemáš dokonce, tak to může být Klaus. Že to je není Klaus jako klaun. Ty jsi zlý. Ne. No ne, tak když už se s tím zaobíráš. No jasně. Ale ty se s tím vůbec zaobíráš. No. A nebo to může být není Kraus jako Klaus. To není. Není právě. Jedno písmenko a jiný svět. No. Ale... Tobě je to líto, vidím. Není. Ty mi dáš tohle na nos. Aha. A ten je tvůj na stále. To je prezent číslo 2. No a jak víš, že se mi vejde na nos vůbec? No, jsem o tom přesvědčený. Jseš o tom přesvědčený, jo. Myslíš trošku? No ne. Trošku. Takhle je to dobře, ne? Ukáž? Pardon. Ano, takhle. No. No takhle. No. Takhle to jde. No a jak se máš ty? No, já myslím, že není klaun jako klaun. Drží. No nedrží. No a ty si myslíš, že mě drží? No tam tobě drží, ty máš naopak problém osundat, protože máš ty dírky takový. Nemám. Má, ukaž dírky. To se lepí. To se lepí, vidíš? Aha, ne, tak no. Asi ne. Jinak já ti musím říct, ty seš v mém okolí jeden z takových nejoptimističtějších příkladů, na který si vždy... Soustřeď se, když s tebou mluvím. Jo, jasně. No. Jeden z takových nejoptimističtějších případů. Vždycky si na tebe rád vzpomenu, když je mi těžko, protože po třetí se zženil v kolika? Po třetí? Co? No a jako kam s tím plus míříš? Minus, no. Plus minus, před 22 lety. No. Dobře, no. Tak to se zženil. Ano. Pak si měl další dvě děti, že jo?
Z posledního manželství? Měl jsem z prvního manželství holčičku, Vandičku. Ano, z druhého manželství Lenička. Lenička. A teď je to Max a Žofinka. Max a Žofinka. Neboli Žožo. No a když jsme spolu mluvili naposledy, tak jsme to prožívali, nevím jestli Maxe nebo Žoža. Ano. Pamatuješ si, když jsme spolu mluvili naposledy? Ano, pamatuju si. Jo. Jak je to asi dlouho? Tím pádem je to tak 6-7 let. Přesně tak. Ano. No. Ano. A to byl vlastně proces takový lékařský, že jo, to dítě? Ano. Že jo? Ano. Ty seš taková vlastně výkladní skříň lékařské vědy v Česku. Myslíš? No tak to dítě se dělalo, že jo, přes lékařskou péči vlastně. Ano, tomu se říká in vitro fertilizace, IVF. Jak? In vitro fertilizace. Fertilizace. Ano. Pak jsi byl nemocný poměrně vážně, to je taky pár let. Od té doby jenom kveteš. Já si myslím, že přicházejí dobrý časy. V jakém smyslu? Jako, že začíná sranda? Jo. Jo? Jo. Kde jsi zachytil nějaký náznaky takový? U nás v dětském pokoji už to rozjíždějí. Jo, tam už to rozjíždějí. Pozor, tady je nějaký problém s mikrofonem, protože jak jsi v tom kostýmu, tak si zničil no, malou úpravu. No. Takže jo. U vás v malém pokoji už to rozjíždějí, čili myslíš si, že odtamtud se to bude šířit do celé země? Jo. Jo? Já si nedovedu představit, že by náš národ měl tak málo fantazie, že by si pořád udržoval takový to no tak ono už jsme utahaný to... taky, víš, ono teďko po 20 letech z toho naštvání, když ne, jsi 20 let... Já si myslím, že to je právě taková dvě dekády a teď to začíná znovu. Jo? Jo. No ale spleci se někdy v nějaký předpovědi? Ne. Nikdy, jo? No ne, že jsi se dvakrát rozvedl třeba, že jo? No pozor, to bylo něco jiného. Já jo. Jsem čekal neustále na Lucii. Já jsem čekal na Lucii a ona byla v té době příliš malá na vztah vážný. Poslouchaj tě, i ty první ženy tě upozorňu. Rád bych, abys mě v noci volal, že nemáš kde spát. Aha. No, že ti to obsadili. Ne. A ono s tebou musela být zábava, protože to bylo období, ty jsi taky v té době uměl velmi dobře pít, co se pamatuju, že jo? To není možný. No, neuměl. Zkus si vzpomenout. Neuměl. No, zkus si vzpomenout. Ono, jak máš ten nos, tak ono je to, že no, neuměl. Zkus si vzpomenout. Ne, když jsi žil s první tak ženou. Já osm dám, dobře. Tak to bylo docela tvoje bujarý období, ne? To jsme byli bujarý všichni. Jo? Ano. To byl typický vztah 60. let. To jo. Byl květinový manželství. Jo, takhle, tak ono to vlastně bylo, no. Že jste šli s dobou. Ano. Ano. A ta doba měla flašku v ruce, prostě. No, v Čechách. V Čechách šlo o klasicky dozovaný alkohol. Dobře. Kdyby jsme žili dál na západě, tak to by bylo horší. Horší. To už bych tady nesl. Dobře, druhý manželství. Co? No jak bys ho definoval? Tohle bylo typický z 60. let, to druhý. To bylo typicky 70. let. 70. leta, jo. Ano. Ty se ti ale protáhli teda nějak. Ty se protáhli, ano. A přišly devadesátky. Tak. Hele, a hraješ na kytaru ještě? Hraju. Ano. To ne, bych... ale dnes ne. Dnes ne, ale ne, to ne. Jsem chtěl říct, že jenom, že to možná dnes lidi nevědí, že ty jsi intenzivní solový hráč na kytaru. Jo, a já jsem si... Doma teda. Ano, jasně. Kus blues bys mohl dát. Bacha, on má ty klamský hadry, aby to tam nerozmlátil.
Ty nemáš trsák. Takhle jsem ho hrál tady tím. Dával tempo. Já se moc omlouvám, ale mládenec mě má trsátko. A to nejde prostě. No ale dlouho jsi nehrál s kapelou. No ale dlouho jsi nehrál s kapelou. Ne. Roald Amundsen říkal velké... Tak necituj, když to neumíš. Tady jsi zamachroval, Roald Amundsen říkal. Roald Amundsen říkal, že velké podniky se připravují ve skrytu. No to mohl říct kdokoliv, to zase taková pecka není tenhle citát, hele. Myslíš? Jako, že se tají, když se chce udělat něco velkého. No. A seš si jistý, že to říkal Amundsen? Já si myslím, že to není důležitý. No ne, při jaký příležitosti on by to říkal? Jako když jel na sever, nebo proč jako? Někde na jihu. Kam jedeš zítra? Velké podniky se připravují v skrytu. No. A Munce? To je divný, no. Myslíš, že? Já myslím, že jsi to splet. Jak Amundsena, tak ten citát ještě. Možná je, že Amundsen něco pěkného řekl, ale asi to nebylo tohle. Nebo řekl někdo něco pěkného, nebyl to Amundsen, ale že velké věci se připravují v skrytu, zamysli se nad tím. Mně se to tak líbilo, ale... Jo, tobě se to tak líbilo. No. Já ti do týdne... Já zase znáš. Vyhledám, kde to... Víš, co řekl Demosthenes? Neříkej, když nevíš, co chceš říct. Chci říct, no, ano. Jsem si ale vymyslel teď. Já. No. Boris Zimne!